Zdarec, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na přestupové novinky, respektive na novinky ze světa fotbalu. Takže pojďme rovnou na to, máme tady zase nějaký tweety, všechno si to projdeme. No a pokud mě ještě nepodporuješ na Hero Hero, tak na to určitě mrkni. Odkaz najdeš dole v popisku, připoj se na herohero.co/mixako, kde tyhle videa vycházejí vždycky dřív a zároveň tam vycházejí i videa, který nikde jinde neuvidíš. Takže exkluzivní content najdeš právě na Hero Hero s novou sezónou, tam toho bude brutální raketa, zároveň přístup exkluzivnímu Discordu a zároveň podcasty třeba bez reklam a včetně bonusové části, takže na všechno mrkni, odkaz dole v popisku herohero.co/mixako a nezapomeň si i tady nahodit odběr se zvonečkem, ať ti další video neuteče v případě, že nechceš subovat na Hero, což samozřejmě respektu, ale budu rád, když se tam připojíš. Proč tady mám ty nůžky, upřímně ani nevím, kámo, hodíme je tady bokem, no a můžeme se jít vrhnout na první novinku, která je docela zajímavá. Al Hilal oficiálně poslal konkrétní a důležitou nabídku pro Lazio za jejich záložníka Serge Milinkoviče Saviče. Ta částka by se měla pohybovat kolem 40 milionů euro, no a mělo by se jednat o tříletou smlouvu právě pro Milinkoviče Saviče. Záleží to na hráči, jestli přijme nebo ne. Každopádně Serchej se musí rozhodnout ohledně jeho budoucnosti. Zatím není žádný finální rozhodnutí. Každopádně my tady rovnou máme další tweety od Fabrice a Dešní. Al Hilal v tuhle chvíli dokázali se dohodnout slovně přímo se Savičem. S Láciem. S Láciem se domluvili slovně na těch 40 milionech. No a teď se čeká na formální nabídku a dokumenty. No, Al Hilal v tuhle chvíli pracuje na tom, aby získali green light i od samotného Serge Milinkoviče Saviče, který je ochotný probrat tady tyhle podmínky té smlouvy, takže v tuhle chvíli to pouze závisí na Sergeji Milinkovičovi Savičovi, což je zajímavý, kámo. Mě docela překvapuje, že tenhle ten záložník vlastně celou dobu hrál jenom v Láciu, měl určitě na to se přesunout i do větších světových klubů, ale nakonec zůstal právě v Láciu, no a vypadá to, že už si ani za nějaký top klub nezahraje, protože si teď odejde do zahraničí, tak nebo respektive do Saudské Arábie, takhle myšleno, tak si myslím, že už v top fotbale ho neuvidíme. Takže trošičku škoda podle mě. Myslím si, že Serge měl určitě navíc. Vyjádřil se ohledně toho i prezident Lazia Lotito, který řekl, že Milinkovič Savič ho požádal, aby mohl opustit klub a chtěl pouze odejít. Zeptejte se sami jeho, jestli jde do Saudské Arábie nebo ne. Al Hilal, čekáme na oficiální nabídku a dokumenty, ne, formální a oficiální dokumenty, takhle. Ten přestup je dokončený až ve chvíli, kdy jsou všechny dokumenty podepsaný. Nabídka je pod 50 milionama eur, takže tady to všechno sedí. Myslím si, že je to 99%, že tam Serchej zamíří. Pro něho samozřejmě exkluzivní nabídka, co se týče financí, dostane velmi dobrý peníze na 3 roky smlouva, takže prostě jistota peněz a pokud jeho ambice není posunout se do nějakého většího světového klubu, což teď už možná je i docela pozdě, tak prostě to chápu, no. Je to zas další hráč, kterýho jsme možná ani nečekali, že do té Saudské Arábie nakonec půjde, ale zamířil tam, no a v tuhle chvíli už těch hráčů tam je kurva hodně, kámo. A ta liga začíná být fakt nadupaná. Ne, že by byla konkurenceschopná těm evropským, to za mě absolutně není. To netvoří ani tady tyhle ty hráči, to tvoří i ty hráči okolo, kterých prostě tam bude brutálně moc, který jsou furt špatný, ale minimálně tam mají fakt dost tady těch topových hráčů, jo, což je to zajímavý, no. Za mě osobně mě se to moc nelíbí, já už jsem na to svůj názor říkal někdy minule, ale tak to už asi víte. Jdeme na to, co je tady? Osimhen. Prezident Neapole De Laurentiis se vyjádřil. Uvidíme. Viktora Osimhena nosit náš dres v příští sezóně, to je jistý. Then if a more than indecent proposal arrives, jasně, takže pokud potom přistane nějaká nabídka, která je jako fakt velmi, velmi dobrá, tak se posuneme zase o dům dál a najdeme další top talent, stejně jako jsme to udělali s Kvaračkelou a Osimhenem. No tak kámo, s Osimhenem nevím, jestli našli top talent, když ho koupili za 80 milionů eur, kámo, to už si myslím, že v tu chvíli asi jeho talent byl celkem nespochybnitelný, ale Kvaračkela je dobrý příklad, toho vyzdvihnuli právě z nějakého prdelního klubu, kámo, někde na východě. No a Kvaračkela samozřejmě ukázal, že na top fotbal určitě má. Uvidíme, jestli to obhájí i v příští sezóně, nebo jestli to bude one season wonder, ale myslím si upřímně řečeno, že ne, že tu kvalitu určitě má. Takže jako dává to smysl, Neapol samozřejmě není takový velký klub, aby Osimhena drželi ve chvíli, kdy na něj přijde nabídka na 150 milionů, což se nestalo tady to léto.
Za mě osobně docela překvapivě, já jsem čekal, že někdo ty prachy nabídne, ať už Paříž, ať už Real Madrid, ať už samozřejmě Manchester United, takže to se nestalo a Osimhen asi teda to teda vypadá, samozřejmě nikdy nevíš, ale vypadá to, že zůstane v Napoli, minimálně pro příští sezonu. No ale jako zase, sice to tady kámo ten prezident řekl, ale je potřeba si uznat, že občas se řeknou věci, které potom neplatí, takže ještě bych úplně neříkal hop, dokud nepřeskočíš, jak se říká, a pojďme počkat do konce přestupáku, co se stane s Osimhenem. Za mě je to tak strašně velký target pro top kluby, že bych se nedivil, kdyby ještě přestoupil. Tottenham není v tuhle chvíli, nebo neočekává se, že by měl akceptovat tu 80 milionový fíčko za Harryho Kanea. No a zdroje blízko Tottenhamu garantují, že tohleto číslo, nebo tady ten obnos nebude dostatečný pro Bayern, aby dokončili ten přestup. Bayern... Jasně, kámo, takže prostě pořád doufaj, že toho Kanea nakonec udělají. Nevím, no, Kane do Bayernu za mě samozřejmě exkluzivní přestup pro Kanea i pro Bayern, ale 80 milionů mi teda přijde docela málo. Vem si, že jsou to 2 roky, co se řešil Kane do City a měl jít za 2 kila. A oni to odmítnuli tehdy. Myslím si, že to byly 2 kila, jestli si to pamatuju dobře, nebo 105, myslím si, že 2 kila. A Kane má za sebou absolutně neuvěřitelnou sezónu. Má před sebou ještě minimálně 4 top roky a za takovýhleho hráče 80 mega, i když mu končí smlouva, je za mě dost málo. Vem si, že Mount, ty vole, jako samozřejmě je to mladší hráč s potenciálem, ale zase Kane je fakt jeden z mála hráčů, u kterého máš prostě jistotu, že bude top. Kane je garance gólu a takových hroťáků je na světě fakt málo. Barcelona ostatně takhle brala Levu, že jo? Přesně prostě hráč, u kterého ví, že ty góly dá, prostě dá, ať už se bude dít cokoliv, no. A Kane je ještě lepší, protože je mladší než Leva byl v tu chvíli a samozřejmě ty góly dává v Premier League, což znamená, že ta jeho kvalita je nespochybnitelná a navíc za Tottenham, kámo, takže prostě Kane je top útočník, top a osobně bych se vůbec nebál za něj dát třeba i 120 z podru Bayernu, ale Bayern samozřejmě takhle ty přestupy nedělá, oni prostě nekupují zas tak šílený částky, většinou se snaží kupovat za míň, samozřejmě občas splešnou, ale velmi málo, když ho i Maného urvali asi za 35 nebo něco takového, takže jako bejt Tottenhamem, kámo, tak tohle bych asi nepřijmul. Nepřijde mi to zase tak moc a jako jestli je nějaká šance na to, že Kanea ještě udrží a prodlouží, tak 80 mega mi přijde fakt málo, ty vole. Ve srovnání s těma ostatníma přestupama na trhu 80 mega je málo. Naopak pro Bayern absolutně to by byl získat za 80 mega, ty vole, tak to je nádhera, kámo, to je absolutní nádhera. Paul Pogba na Instagramu po tom, co byl linknutý, nebo respektive teda spojovaný se saudsko-arabskými kluby. V tuhle chvíli už je to několika zdroji, které jsou blízko právě Polovi Pogbovi, kam Pogba tam nahodil tohle, ty vole, to je bizár, tak on je samozřejmě muslim, že jo, ale tohle to je, ty vole, je to, jak se jako za mě upřímně, ty vole, a být Pogbou, nahned tam jdu, kámo, za prvý, je to religion close, podle mě, pokud se teda nepletu, doufám, že tady neříkám jako píčo, no myslím si, že to je religion close, stejně jako Benzema, prostě to náboženský nebo to přesvědčení je podobný minimálně, spíš bych řekl, že stejný, vyloženě v té zemi, většinově jako právě u Pogby, takže prostě jsou to muslimové, že jo, takže tady z toho pohledu tam nebude mít ty problémy s tím životem jako takovým. No a zároveň Pogba je prostě absolutně samozřejmě finished, jo. Je prostě finished, kámo, reálně jeho kariéra je u konce, myslím si, že už se nenakopne. No a v tuhle chvíli jít si vydělat prachy do Saudské Arábie by za mě osobně nebylo vůbec špatný, ale uvidíme, jak to Pogba nakonec vymyslí, jestli to bude negativní, teda jakoby zamítnutý, tak asi jakoby nic, ale já osobně bych tam být Pogbou klidně šel, kámo, ty peníze jsou pro ně podle mě neodmítnutelný, ale myslím si, že by dostal fakt raketu. Paulo Dybala řekl, že je v tuhle chvíli šťastný v Římě. A řekl, že zůstává v Římě, že zítra mají trénink, nebo že zítra začíná jí trénovat. On tam měl tu výstupní klauzuli, ale očividně se asi nikde úplně nějakým způsobem neuchytil a zůstane teda v Římě, což za mě není špatný, za mě tam docela sedí pod Mourinhem, pohodička, myslím si, že proč ne ve finále. Takže Paulo Dybala v Římě. Barcelona v tuhle chvíli je v nějakém jednání s Gironou ohledně podpisu bývalého záložníka Southamptonu Oriela Romeua. V tuhle chvíli probíhají vyjednávání ohledně toho, kolik z jeho výstupní klauzule je Barca schopná zaplatit. Upřímně řečeno,
Tenhle hráč jsem ho viděl hrát asi dvakrát nebo třikrát a hrál vždycky velmi dobře, obzvlášť proti Barceloně v loňské sezóně jsem se na něj zaměřoval schválně a byl velmi, velmi, velmi kvalitní, ale samozřejmě rozdíl být kvalitní v Gironě a rozdíl být kvalitní v Barceloně. Já nevím, no, tady tyhle ty přestupy, já to asi ani hodnotit nebudu, to prostě nejsou hráči pro Barcelonu samozřejmě, ale na druhou stranu, jestli ho získáme za nějaký fakt malinký peníze, tak asi proč ne, ale jsme prostě pro srandu, kámo, úplně celému světu, ty vole, tady podepisujeme úplně finished hráč nějaký, kámo, no name, ačkoliv Oriol Romeu není úplně no name, ale víte, jak jsem to myslel, není to například Bernardo Silva, který by měl údajně přestoupit do Al Hilalu. Al-Hilal zaplatí až 70 milionů euro za Bernarda a zároveň mu nabídli 50 milionů eur za rok, za každý rok, co tam bude, na... Tady není napsaný na kolik let, ale myslím si, že tak na 3 to bude minimálně. No a zatím se Bernardo Silva rozhoduje. Za mě tohle si strašně nepřeju, aby se stalo, kámo. Fakt hrozně doufám, že Bernardo zůstane v Evropě. Ten hráč je strašně unikátní a já bych si přál, aby jsme ho mohli sledovat v těch top ligách. Je to jeden z mála hráčů, který... Nechci říct, že připomíná, no to asi ani říkat radši nebudu, ale každopádně prostě je to hráč, který je tak unikátní, že ho chci mít na očích a chci ho sledovat, protože je to krása, prostě sledovat tady toho hráče je příjemný a prostě ten fotbal je zábavný, když hraje Bernardo Silva, takže za mě osobně Bernardo 100% musí zůstat v Evropě, ideálně v Barceloně, na což nemáme, ale i v Manchesteru City, prostě se na něj budu dívat velmi rád v Premier League, takže za mě top, ať zůstane. Ať hlavně nechodí do Arábie, ty vole. I kdyby šel do té Paříže, tak OK, už to by teda bylo jako divný, ale OK. Ale hlavně, ať nechodí do Arábie. Tady právě máme jaksi message ohledně toho, že PSG připravují nabídku okolo 80 milionů euro za Bernarda Silvu, aby dokázali uklidnit fanoušky ohledně té ságy Mbappého, takže chtějí nějakým způsobem si je udobřit. No a podle Marky by právě Bernardo Silva měl být nakloněný tomu odejít z Manchesteru City v tohleto léto, což už se říká ale 3 roky, takže je otázka, co je na tom pravdy. A zároveň Marka rozhodně není spolehlivý zdroj, takže z toho si zase tak moc jakoby neberte, je to Marka, jo, to je prostě tyhle tam kluci, jaký píšou, jsou lidní sračky velmi často. Hakim Ziyech odmítnul novej kontrakt Al Nassru, kde měl mít po tom, co selhal ten medical test, tak měl mít 40%, nebo o 40% měl mít míň než právě předtím, ale stále si mohl získat nebo vybojovat tu 15-milionovou salary, kdyby zůstal zdravej, takže mohl pořád mít stejný plat ve chvíli, kdyby hrál, a kdyby nehrál, tak by se mu to mohlo zmenšit až o 40%. To byla ta podmínka Al Nassru kvůli tomu, že Hakim Ziyech měl nějaký problémy s kolenem údajně. No a vypadá to, že Al-Ahly by teoreticky mohli udělat ten move místo Al Nassru, takže uvidíme, jestli Ziyech tam nakonec přestoupí. Za mě by to dávalo mega smysl, Ziyech v Chelsea hrát nebude, takže za mě asi jakoby proč ne. Uvidíme, jak to dopadne. Lyon odmítnul nabídku 26+6 na Lukebu z Lipska. Tenhle ten stoper je extrémně talentovaný, je to tuším Francouz, jo, je to Francouz, je to dokonce napsaný. A je velmi mladý, je mu něco kolem 20 let, extrémně talentovaný hráč, o kterýho si myslím, že v budoucnu bude zase souboj i od klubu jako je Liverpool, Manchester United a tak dále. Takže mě vůbec nepřekvapuje, že po něm jde Lipsko, který vždycky bere takovýhle talenty, jako byl Naby Keita, jako byl Dominik Soboslaj, jako byl Upamecano, Timo Werner, Christopher Nkunku a teď právě třeba Lukeba. Takže to je taková ta přestupní stanice v Lipsku, kde ho chtějí v tuhle chvíli podepsat. A myslím si, že za těch 30 milionů to není nereálný, to je velmi pěkná částka za něho a myslím si, že Lipsko ho bude schopný za 2-3 roky prodat za dvoj, ne-li trojnásobek. Vůbec bych se tomu nedivil, Lukeba je extrémně talentovaný a myslím si, že se může stát klidně zase jedním z nejdražších stoperů, respektive obránců historie. Takže Lukeba za mě do Lipska dává smysl. Co už smysl nedává, je Manchester United, který údajně nacenil Harryho Maguire na 50 milionů liber, což ty vole, nevím, jestli je větší bizar, kámo. Já vlastně nevím, co je větší bizar, než to, že Harry Maguire by měl stát 50 milionů liber. To je jako solidní bizáreček. No a údajně to velmi pravděpodobně v tuhle chvíli odradí jakýkoliv potenciální zájemce o Harryho Maguire. Kámo. Surprise, ty vole, jakoby. V ten moment se United nesnaží ho aktivně prodat, protože by ho potřebovali nahradit nějakým upgradem. A samozřejmě tam se řeší problémy s tím, že United nemají vyřešený ten prodej klubu a tak dále. Ale kámo, Harry Maguire, jako za 50 milionů, to je úplně nesmysl, že jo. To je prostě sračka.
Jo, reálně za 30 bys byl jako brutálně rád, myslím si, že i 25 by bylo furt za něj v pohodě. Jako není to samozřejmě hráč, který, on má brutální mýmy na sobě a ta agenda na něj je obrovská, ale on samozřejmě má určitou kvalitu, to jako jednoznačně. Ale je to prostě takovej mým, kámo, že 50 milionů ti za něj určitě nikdo nedá, to je úplně nesmysl, že to je prostě absolutní, kámo, sračka. Takže to 100% ne. Ale chápu, že United to vlastně potřebuje jako squad playera, jo, ale je to smutný, ty vole, že vlastně Manchester United je v situaci, že potřebují Harryho Maguirea mít ve squadu, protože oni tam mají reálně Varana s Lisandrem, který jsou brutálně často oba zraněný, nebo hlavně Varan. A pak tam je Lindelof a Maguire, že jo. Jo, to jsou vlastně jediný stopeři. Pak tam je jako Luke Shaw, který hrál na stoperu, ale ty vole, jako hrát Luka Shaw na stoperu, ačkoliv on tam hrál dobře, tak stejně prostě to není asi něco, co úplně chceš, a zároveň ti tím automaticky vzniká místo na levém backu, takže United mají problémy, no, mají problémy, uvidíme, jak se vyřeší ten prodej toho klubu, jestli to nastane nebo ne, těžko říct. To je všechno pro dnešek, přátelé, nezapomeňte mě podporovat na Hero Hero, odkaz máte dole v popisku, jak už jsem říkal v úvodu, tak vycházejí tam všechny videa dřív, no a zároveň tam vycházejí některé videa i exkluzivně, takže určitě mě sleduj na mém Hero Hero, odkaz dole v popisku, připoj se tam, budu moc rád, no a na novou sezonu tam plánujeme opravdu hodně obsahu a nová sezona začíná už za 2 týdny. Takže pojďte tam, připojte se a hoďte si tady odběr s lajkem, nezapomeňte video zazdílet a mějte se krásně, vidíme se zase příště a čau, ahoj.